No, krtek tam letí, že jo? No, Elenka se nebude koukat. Ne, koukej. Elenka takhle drží hlavičku už. No. Mamince. Opatruj, jo, Elenku, opatrně na ní. Děkuji. Plínku. No, plínku si dal mamince, si hodný. A dáš Elence pusinku? Elenko. No teda, a ještě malá udělej Elence, jo? Tak. Plakat ne. Ne, plakat nebude Elenka, když děláš takhle hezky malá. Tak co ty si jdeš na bočku, ty? Bačkuji. Mám bačkory, Elenka, ano. A jakou mají barvu ty bačkory? Jaká to je barva? Teď to znáš. Honem řekni, jaká to je barva. Ne, kecáš, jaká to je? Růžová to je, řekni. Růžová. Růžová, ano. Ještě nohy. Nohy. Jo, druhý ještě, no, ještě má druhou bačkurku, no. Nechej. Kučku. Počkej, neber.